Můžu zase pokračovat. Seberu si tady pár vyrostlých bambusáků. A to bych tady sbíral celý život. Tak nic nebude. Že bych se podíval na krávy. Já mám plno. Jsem nějaký přeplněný. Vemu to přes bednu. Kde mám bednu? Je to tady tak nějakový, takový nějaký srovnaný. No jo, ježiš, zomba je pod tím. Jsem tam měl dát aspoň louč. Doufám, že se tam nechytí ten Enderman. Tohle jsem chtěl, už jich mám 7, za chvíli mám hotovo. Ještě to enchantování, a než se k tomu enchantování dostanu, tak už budu mít dost perel. Tudy jsem běžně chodil. Chcete říct, že jsem odsaď neviděl tu? No jo, je tamhle za tím kopcem, takhle schovaný. A stejně mi to k ničemu, no, akorát dobře, nabral jsem si tam obilí, no, ale to je zrovna taková věc, která mi je jenom na rozmnožování kráv, no to by mi stačily ty zahrádky tady. Já nemám vodu, jsem někde vyplejtval. 9 nechci, já to můžu takhle sloučit. Jeee, oni jsou tady ještě ty malí. No, tak co teď? No, tak to je jedno, já tady rozmnožím. 45 jich mám. Že oni ještě, no, jsou ještě načatý. Tak se musím chvíli ochomejtat. Ježiši Maria, ono mi to podupe. Je to normální. A ještě se mi směje do ksichtu. Jak se raduje. Uteče. Rozdupe mi to tady záhone. Vrátí se zpátky a vysmívá se mi. No to jsem nežral tohle. Takhle drzí krávy jsem ještě neviděl. 7, 10, 10 jich mám. Ale já jsem chtěl to, co jsem teďka si vzal, to železo, kde ho nevidím tady, dát ho sem, tak. Kosti, těch se taky zbavím, zbavím se i tohohle. No. To asi dobrý, tak. Tak se vy to vyrostíte. Tady musím aha, já nemám trenky. Tak si vyrobím trenky. To je takový neviditelný to železo, nebo já nevím. To se vyrábí takhle. Jo. Tak. Tak, jo, dobrý. A teď mi za chvíli mi bouchne vesta. To bych mohl donosit. To mám se v tom druhým. Ještě tohle se můžu přidat. A tohle se mi sem nevejde, ale aspoň to doplním do max. Tam se nějak srovná, takový bordel tady, to je hrozný. Takhle ne, no. Šípů milion. Taky má to stejnou barvu, jak to tam dám. No, ale je to veselější. Tak. Co, už jste vyrostli? Nevyrostli. Kolik ti kůží potřebuji? Kolik je tady tak krav? To
spočítám nohy, vydělím 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 16, 24, ani ne. Takový 20. No. Tohle už nechci, to je mi na nic. Takže kde je slunce? Je někde schovaný. Tamhle. Ježíš, to je funot. Takovýho funění tady. No já se projdu tamhle. Na poušť. Já se nechci vyjít tady z tohoto. Já nevím, že bych si tady pokácal dřevo. Žádný nemám, jenom prkna. Takovýhle křivý stromy, to vůbec nemá právo na život. Kterou si vemu. Nakupu pár dřeva. Tak. No. A už to zapadá. Já zrovna nepotřebuju to zrovna. Tady prostě nemám ten přehled, musím to tady trošku vykácet. Jsem přímo vedle mýho kravína a nevidím to. Není tohle nějaký jiný dřevo? No samozřejmě, že je dubový, obyčejný. Ale tohle někam vede. Někam to vede. Tohle to taky zničím. Co tady dělají normální stromy? Asi něco chrochtá. Tohle. Taky zničím. Malej zomba, no jo. A já nemám zase jídlo, samozřejmě stmívá se, takže nemám jídlo. To už je. To je zákon. Tak. Ale jsem se na tyhle hnusné poušti, jo. Tak já jsem se nechtěl vzdalovat tam od toho. Zombíků. Kostě. Enderman nikde. Tak já nevím, mám to tady obejít takhle. Tamhle je ta láva. Už ji vidím na dálku. No, tak pojďte na mě, no, mě to jedno. Já! Ne, to není láva, to je osvícený bunkr. Creeper. A to je takhle blbě osvícený, jo, jsem to osvítil takhle blbě. Proč takhle ho vacky? Jo, já jsem to... Aha, je tam střecha. Tak to jo. Takhle projdu, ani nebudu moc hledat Endermana, jako rozlížet se po něm můžu, au. Ale... Tentokrát se spíš tady porozhlídnu, jenom jsem stejně mimo dosah zase. Mimo dosah krav. Tady se sice hezky porozhlídnu, ale nic tady nenajdu, tamhle bába.
asi k mým endermenům do mojí pouště. Tady se mi to nelíbí. Hele, enderman. No, ježiš, všech tady je. Přijdeš na řadu, jenom je tady pokosím. Ten druhej. Zkušenosti sem dejte. No, tak už. Tak. No a teď pojď ty. Písek, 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 písek. Pískovec, takže šutry. Jo, já to zkusím dneska udělat teda jednodušejíc. Kostlivci. Takhle. Takhle. Raz, dva, tři. Raz, dva, tři. Raz, dva, tři. Tohle to zničím. Akorát musím najít prostředek, no to bude horší. No. Uvidíme. A tam jsou další dva! Tam jsou další dva! A pojďte sem oba, pojďte sem oba! Koukám na vás. Jsem v prostředku. A ty taky pojď klidně. Hlavně nemys. Ten blb zmizí. Hlavně, že mu to říkám. Čtyři pavouci, pěkný. No tak, jedna perla. Já si ji radši dám někam jinam, nebo vím, jak by to skončilo. Bába. A jde po mně. Určitě jde po mně. Pryč! Radši skočím tady mezi pavouky dobrovolně. Může po mně nejde. Pavouci a ještě bába, to by bylo špatný. A kolik mám meče? No, málo. Yeah. Cítni, s tebou se vůbec tady nebavím. S tebou se bavím. Armáda. Já vás naházím do kaktusu. Vlastně. Hele, hele, ne, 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 ne! Nemusíte mě zabíjet úplně, jako. Tři srdíčka. Jsou zkušenosti a bába. Co je tamhle to? Enderman. Správně. Ale ne, ty po mně nechoď. Enderman. Zmizíš, viď? Už jsi zmizel. Ne, tamhle si. Já ho nemůžu teďka zavolat kvůli tady tomu blbovi. Už je v hajzlu. No. Jsem tady objevil čtyři endermeny. Dva mi zmizej. Dobrovolně mi zmizej prostě. To je to nějaká nebezpečnější poušť. Doufám, nejde po mně ten kostlivec. Musím tady čekat a léčit se. Nic jiného mi nezbývá. Můžu vyhlížet endermeny maximálně. Který se tady teďka jako na schvál neodběhej. Jsem předtím stál, tak si tady dojdu pro zkušenost. 47 zkušeností, to by byla pěkná ztráta. Ještě tady a tady.
mám skoro plno, tak už by se mohl objevit nějaký Enderman zase. No, tady ty čtyři, jak se objevily, tak aspoň dva Endermani z nich. Ne. Už to nějak vychcíplo. Tak já můžu jít pomalu zpátky. Tudy radši ne. No tady je zase creepři, jsou všude. No, skoro rozbitý meč, tam bych si aspoň na nich mohl dodělat, ale to asi nedodělám. A to věděl, že půjdeš i z téhle strany. Mě odpráskne, když jsem si chtěl stupit meč na nich. Se hlad. Pojďte. Až ono to bojování vyčerpává. Tak pro kolik si sem jdu? Ježiš, pro milimetr. No. Stejně nevím, kudy se mám vrátit. To ničím aspoň takhle. O, creeper. Jakých tady byl půl dne. Creepři, nechci je. O, jdu dobře, no. Tak tady to bylo úrodní, jenže tady bylo hodně nepřátel. Který mě vyrušili dva ty endermeny. To je škody. Tady ani nedopadal strom, tak na to, že by tady vyrostly krávy. A já teďka zkusím je rozmnožit. No, teď už to bude 40. Tak projedu. 25. Musím trochu pokosit. Jo, takových malých tady. Takových telat. No, jasně. Hned po první ráně mi to chcípne. Takže tady si vyrobím nový mečisko. Bude stačit takovýhle. Tohle můžu zahodit zatím. Vrátím do bedeny a to bude asi všechno. Ještě tohle. Jdu k vám. Jdu sekat takhle nějak, abych netrefil ty malý. Neutíkej, stejně ne, neutečeš. Bude kůže. Tak, ještě ty, ještě jedna. Tak. Už mám stádo telat jenom. Teď se podíváme na můj úlovek. 40 kůží, 60 stejků, no tak to jo. To dám píct, já už nemám žádný jídlo.
No. A teďka dávám se mi stromy, myslím, že jo. Takže jídlo si vemu rovnou nějaký. No, potřebuji nabrat vodu a teďka jdu zase pro bambusy, pro změnu. Starý, musím víc doprava. Ale tady to bylo na Endermany úrodný, no. Tak, skáknu si sem. Jenom tak cvičně, že bych sem něco doplnil. Nemám co. Šípy ne. Ale mohl bych je tam hodit. Stejně v životě neodnesu tohleto, to tady budu muset nechat všechno. Tak bambusové, pojďte sem. Slunce nahoře, no, ono nic nevyrostlo, když jsem tady nebyl. Ale jo, něco vyrostlo. A ještě to sklízet nemusím. No to stejně má vyrůst ještě o dva vejš, takže když to nechám, až to vyroste o dva vejš, pak to sklidím, tak bude hotovo. No, tohle už opravovat nebudu. Tak tady jsem si mohl někde ještě srovnat tu poušť, no, že ty, ale prker mám teďka dost, takže pohoda. Si dám nějaký jako signální. Asi nedám. Tak sem, no. Mám ještě 9. Tady vyrobím. Ne. 21, to je málo. 49, to už je lepší. 57. Lopatu, to bylo takhle. No, budu mít kamenou. Se nějak vracím v té technologii. Tady, když jsem to začal, tak to taky dokončím. Tady možná, kdybych si tady postavil nějakou rampu. A z té se tady rozhlížel všude. Oni se stejně ale daleko nespawnujou. A to můžu dělat v noci. Se vyskákat na nějakou kosku vysokou. Tak a tam ještě na druhé straně, tamhle to jsem chtěl skopat. Jo, a naberu si vodu. Tohleto. Kůže by mi mohly už stačit. Kůží, že mám hodně, 40. To je 40 knížek. Kolik potřebuji knihoven? 3 tam mám. 3, 6, 9. To by mohlo stačit, to bych nemusel dělat všechny ty knihovny. Uvidíme. Na ten 30. level.
A papíru potřebuju 30 na 10 těch. No, prostě aspoň stack. Tady je to, ale za chvíli bude tma. Akorát to dokopu tady to a tam je nějaká děura, tu bych mohl ucpat, ale to už nestihnu. No takhle to nestihnu už vůbec. No, tak to tady zkusím zasypat nějak tady rychlost sypáním. To znova. Sakra, krafťák mám daleko. Ono nic nevyroste do té třetí. Já chci do třetí a do čtvrtý vejšky. Dělejte. Kdybych to tady všechno vykuchal, tak už to asi bude stačit. Já jsem tady se lopata. Už poslední. To je tady. No jo, to ani nestihnu. Ale o stihnu, oni se objevujou až později trošku. Si na ně troufnul, ty endermeny, bez záchodu. By bylo lepší, protože bych tam ty dva nestratil. No. Bych je sejmul rovnou a bylo by. Že umřít s 50 levelama, to se mi riskovat nechce teda. Tady něco chrochtalo, možná. A teď už tady nic nechrochtá. Parádní letiště jsem tady vyrobil. Tak, teďka si tady ještě zalovím Endermana, pak to všechno pokosím, jdu vyrobit knížky a skočím do enchantingu. Na to potřebuji dva diamanty, musím si je vzít sebou, nemám je náhodou ne. No, takže pavouk, jako obvykle. Ten je v pohodě, ten mi nevadí. Kostlivci mi vadějí. Zombové ani tolik nevadějí. Ty neotravujou tolik, akorát lezou. No tak co? Pavouk, creepři mi vadějí nejvíc. Tam je něco vysokýho, to vypadá jako Enderman. Rychle za ním. A tamhle mám připravený záchod. Onem. Neskoušej ani mizet, strachy. Tak, pojď. Kostlivče, jdi pryč. Tady si musím něco vyříkat. Tak co je? Co to má znamenat? Haló? On mě chce zabít. Ale já vím, co udělám, já vím. Uf. Aha. Ten byl nějaký divný, ale tamhle je další. Pojď. Aha. Jaký zabržděný dneska. Kulový.
Ty nemocní endermeni nic nedávají. Já se zkusím rozhlídnout z výšky. Jak jsem to plánoval. Nevím teda, jestli to bude mít nějaký smysl. Ale zkusit to můžu. Pavouk. Endermeni dva. Já jsem se na ně podíval. To zase nějaký dřevěný. Hen, jedu. A ty sem stejně nemůžeš ani dveřma. Nic mi nedal. Jsem zabil 4 a nic mi nedali. Teď to doufám, že do nich mlátím kamenným mečem. To by snad nemělo vadit, ne? Jestli jo. To bude zlý. Tak, zase vyvolám. Tím, že vylezu nahoru. Asi moc daleko. To ale jestli mě zabijou. Ne. To 4 creepři. Jste normální. Půjdu sem na světlo. Půjdu co nejblíž k ním, aby mi nezdrhli. Tyhle ty dva musím zabít, to je jasné. Už si měl chcípnout. Mně zmizelo brnění, no jo. Mám polovinu těch. To není dobrý. Tohle je taky blbý. Potřebuji šutry. Ne, to jsem nechtěl. Nevadí. Takhle, raz, dva, tři. Co to tady dělám zase? Tak. Připraven na vás oba. Doufám teda. Na creepera nejsem připravený. To je šestý. Tak to je snad fakt tím mečem, nebo já už nevím. 6 endermenů a nic. To už si ze mě dělají srandu. Ne, zombák, ne. Ale teď už to roste vysoko. Co kdybych se na něj podíval takhle tady, když jsem vysoko. Co by asi udělal? Maximálně by mi ukradl kostku. Šest endermenů, tak to je rekord. Taky, že nic nepustili, to je taky rekord. Tady bych z nich měl teďka 6 perel. To by bylo něco.
Abych měl splněno. Už svítá. Tady se nic neobjeví. Tamhle se objevili. Tak to myslím, že je všechno, no. Pro tenhle den. Oni se na mě vykašlali. Co? To jsou drzí. Šest Endermenů. Taková nadílka.